Proudstvo po TDS, Amša, já vás srdečně zdravím a vítám vás, Tyrovaen Ahvaj Rishi Daesam. A je to Tyrovaen první tohoto roku. A sám jsem zvědavý, co nám vlastně vyjeví. Když jsem se ladil, tak jsem si tady připravil karty jak nahoře, tak dole. Anděle hvězdného Avalonu, truchlení, hvězdné poselství a zlatý kartopád. Nevím, jestli ty karty použiju všechny, počkám si, co mi přijde. Je to taky první video, které točím ve svém novém bytě. Právě se nacházím v Praze, v Hloubětíně a říkám v novém bytě ve smyslu, že jsem se přestěhoval do nového místa. Je to pro mě ideální místo pro život. A zároveň jsem tím vyřešil svoji stávající situaci z loňského roku. A teď vlastně procházím procesem rekonstrukce tohoto bytu. Nicméně takovýto základní živobytí v něm už mám. A dokonce můžu už točit video a uploadovat na YouTube, tak co si víc přát. A říkal jsem si, možná protože jsem dlouho nenatočil žádný video, že bych mohl vlastně natočit tento jakoby vhled do nadcházejícího období. Nechci nějak špekulovat, prostě se nechám překvapit kartama. Tak já si tady vezmu zatím karty jak nahoře, tak dole a budu si je míchat. Jinak pokud zahlédnete moje špinavé ruce, tak to mám z práce, z betonování a zřezání a zmontování. A mám tady zatím jenom studenou vodu. Tak mi v tomhle tom směru dejte teď milost. A doufám, že to nebude ubírat nic tomu, co chce věžba odhalit. Jo, no tak první věžba v tomhle bytě vlastně. První věžba v novém místě. No, už jsem si tady říkal, tyjo, abych mohl dělat něco jako magický vaření v magický kuchyni s výkladem karet. Nechte se překvapit. A někdo psal na Instagramu, že by rád viděl Rumtum, nebude. A budu si ctít teď svoje soukromí, možná se budeme setkávat jenom takhle v tom koutečku. A kdo bude chtít trošku nahlídnout pod moji pokličku, tak bude moct přijít na konzultaci, ale jenom do magické kuchyně, dáme. Tak, magická kuchyně, už jsem to tak pomenoval. Ale k tomu ještě daleko, čeká mě právě výmalba, instalace a rozvody a tr. Spoustu věcí se dělám sám, spoustu ne, ale tak to už je. No, tak. Děkuju těm, kteří mě podpořili v dárečkování. A já jsem teď dával na stránky, že pokud mi budete posílat finanční dáreček a nic za to nechcete, tak mi alespoň připište do poznámky e-mailovou adresu, abych věděl, od koho vlastně by ty korunky přišly. Teď mi přišel dáreček a nemohl jsem to dohledat. Karta víry. Temná noc jako princip nahoře. Temná noc, která chce pohltit nás do sebe. Ne za účelem zničení, ale k odčištění nějakých pravěkých strachů. Temná noc jako situace, jako prostředí, které může být velmi léčivé. Pro někoho to může být informace o tom jít do tmy, pro mě je to určitý potvrzení, jak dál postupovat. Paráda. Princip dole, krutý mráz.
Bílý strom stále stojí. Já tady za oknem zahrádce mám smrk a teď tam chodím a často se na něj dívám. A krutý mráz asi nás ještě potrápí nějakou dobu, takový to povětrný ovzduší, ať už politický nebo životní, nebude to teď úplně růžový a příznivý, ale má nás to vlastně vnitřně posílit. Ten bílý strom, který stále stojí, je vlastně takovou parafrází té naší duše. Jako dokážeme stát se svým světlem v té temné noci, v tom krutém mrazu, a to, co vlastně na nás působí, tak v nás má vzkřísit jakousi víru. Jo, víru, která může být vírou v sebe, vírou v to, co nás přesahuje, vírou k životu, ke smrti, a vírou k tomu, že vše se odehrává tak, jak má. Zajímavý. Tak, anděle hvězdního Avalonu. Teď mě to tady navádělo, jako kdybych měl od toho přeskočit k truchlení, ale přijde mi, že ne, že si můžu chvilinku počkat. Tak který anděl nám bude vládnout? Konoziel, jako výživa, látka, plankton, něco, co nás vyživuje. Koukám, že mám vlastně za sebou taky konoziela. Přizvi svou pravdu a otevři se jí, přestaň se ničit. Dívej se také občas sám sobě do očí, nekuj pikle, nedělej koalice, uvědom si, jak se vážeš na lidi, můžeš být pomalý a lenivý, umožníš tak, aby se tvá duše vyživila. Hlubší ponor. Přizvat svou pravdu tady zní trošku jako kdyby téměř filozoficky. Ale přizvat svou pravdu je taky vlastně být upřímný sám k sobě, být ve své energii, kterou mám, nic jako kdyby v sobě nezamlčovat, nepotlačovat, říkat věci tak, jak mi chodí. Neznamená to být nutně vulgární, nutně krutý, nutně drsný, protože tyhle ty věci taky někdy zakrývají naši stydlivost za lásku, za city, jo, za něhu. Ale přizvi svoji pravdu a otevři se jí je vlastně jakoby neustupovat ze své vnitřní pravdy, pokud to není potřeba. A to přestaň se ničit může být, že vlastně nemusím ničit sám sebe, ale může mě třeba ničit nějaká situace, nějaký vztah, tím, že se vlastně naše energie pořád setkávají a nerozumí si. A to přestaň se ničit může být jenom jako taková korekce toho svýho pohledu na to, co se dělo. Jakože si nemusím vyčítat, jo? Že jsem se třeba pohádal s mámou, pohádal se svou nejlepší kamarádkou, pohádal s tím a s tím. Jo, že vlastně, když jdu a usínám, tak to není, že bych tomu druhému něco zazlíval, ale naše energie se prostě nestřetly, neporozuměly si a neznamená to nic víc ani nic míň. A kdyby se tomu dotyčnému cokoliv stalo, třeba druhý den zemřel nebo prostě se mnou přestal mluvit, tak tam nemusím mít tu sebezničující myšlenku, že za to můžu. Protože někdy to tak je, někdy ti druzí s námi nekomunikují tak úplně na rovinu, někdy s námi druzí tak jako tak trochu kalkulují, chtějí dělat ty koalice, chtějí s námi kout ty pikle a my to děláme vlastně třeba jen tak na oko, pro srandu, ti druzí to berou jinak, nebo se prostě naše energie nesetkávají, ten druhý nemá pochopení pro nás, protože jsme unavený nebo protože naopak máme energii a je potřeba jenom přiznat si tu svou pravdu. Nic víc, nic míň. Pomalu, lenivě, to je tvoje energie. A není třeba z ní utíkat. Tak pro Boha, tak je neděle. Tak plány se změnily. Teď můžeme třeba v tuhle chvíli odpočívat. Nemusíme nic teď zrovna dělat. Hlubší ponor je něco, co ta duše potřebuje. Ale pozor, hlubší ponor neznamená vyhýbat se povrchnosti. Zdánlivé povrchnosti. Já jsem teď dával na Instagram do příběhu takový dva vtípky, který mě baví už hodně dlouhou dobu. A takový memečko vlastně jako kluk, který úplně vyšiluje, protože mu někdo říká,
ty si nemůžeš rozčilovat, když jsi duchovní. A on to opakuje. Já se nemůžu rozčilovat, když jsem duchovní. Ty nemůžeš mít sex, když jsi duchovní. Proč bych nemohl mít sex, když jsem duchovní? A já můžu mít sex, když jsem duchovní. A já se můžu rozčilovat, když jsem duchovní. A proto hovořím o tom, že to není o vyhýbání se jakoby životních slastí, radostí, požitků, v uvozovkách povrchností. O tom to není. Hlubší ponor může být dosáhnutý právě skrz tyhle ty věci. Třeba skrz uvolňující sex, který mi odemkne vlastně cestu k tomu mému prožívání, ke kontaktu s tělem například. Jo? A hlubší ponor mě pak vyživí. Pak najednou se dostanu k tomu jádru, který potřebuje vyživit. Tak. Skalet truchlení. Já doufám, že se mi to nahrává se zvukem, ani jsem to nevyzkoušel. Tak, skalet truchlení. Neviditelná bolest. Napadlo mě to a při tom jádru, když jsem o něm hovořil, že sex se může vlastně otevřít i jako cestu k mé bolesti. Já se můžu po sexu třeba vyplakat. Což jsem třeba celou dobu chtěl a nešlo mi to. Jo? Neviditelná bolest může být nějaká ještě část té bolesti uvnitř mě skrytá, která prostě chce být vyplakána. Chce být nahlédnuta. Na vteřinu uzřena. Aby se mohla jako projevit. Ale pravdou je, že v dnešní době té virtuality a v těch vztahů přes Facebook, Instagram právě. A teda, vlastně velká část naší reality je virtuální. Našich vztahů je hodně virtuálních. Píšeme si přes WhatsApp, píšeme si přes Messenger. A pak, když někdo zmizí z toho života, tak po něm zůstane prázdno. A ta neviditelná bolest může být právě z toho. Že najednou člověk, kterýho jsme dlouho neviděli a třeba jsme si s ním jenom psali, najednou je pryč a už s ním nemůžu vlastně komunikovat, mluvit a ta neviditelná bolest, jako kdyby přešla jako takový stín do mého nitra a ty tam zůstane. Jo. Takže i to je potřeba někde vyplakat. Neviditelná bolest. Můžeš s ní jenom bejt na tom srdci, jestli ji tam cítíš. Tak, klíčem je pohyb. Mě třeba teď dělá pohyb velmi dobře. Jsem rád, že jsem vlastně tady v Hloubětíně. Chodíme teď sama na procházky kolem Rokytky a tak. A chodíme se koupat do hořejšího rybníku. Pohyb je pro mě klíčem, když teď rekonstruuji byt a pohyb mi dělá dobře. Cítím ale, že to pojmenování by mělo být konkrétnější. Je to všeobecný pohyb. Není to ten typ pohybu, jako běžím na běžícím páse, cvičím, protože cvičím. Ne, je to všeobecný pohyb nebo účelný pohyb. Takže jako kdyby klíčem bylo se vědoměji pohybovat v tom svém životě. Možná i třeba, pokud mám před sebou 100 metrů na zastávku, tak jako kdyby téměř vypasanou. A vrátím se ke Konozijolovi, kde se říká buď lenivý, buď pomalý. Je to vlastně podobná energie. Jo, tak si to zkuste jen tak spojit. Aha, Endral dává nějakou radu. Tak pozor, Endral, na to. Rady. To jsou dlážená cesta do pekla, viď? Byl jednou jeden muž, říká Zlatý kartopád. Vydal se cestou a nedosáhl však nikdy cíle. Kdyby šel pomalej a všiml by si svého růstu a skvělých možností a nabídek přátelství. Běhal životem tak rychle, že míjel lidi na chodníku, na rohu, v tramvaji a nikdy si toho nevšimnul. Lidé si mysleli, že je slepý. Aha, takže to máme jako krásný potvrzení, tenhle ten příběh. Že to zpomalení má jiný rozměr, že je to vlastně o tom zastavit se s člověkem, popovídat si s člověkem, narazit na někoho. Když budu lítat jako tryskomyš, ani ten druhý nedostane prostor zvednout ruku a zamávat mi. A pak možná jednou mi řekne, no já jsem tě viděl tamhle běžet na autobus, já jsem tě jednou tamhle viděl, jak jsi někam letěl. Takže proto i to zpomalení. Takže dát jakoby věcem čas,
který si ten čas zaslouží. Já myslím, že to je vlastně hezký výklad. Vede mě to teď znovu ještě k té kartě víry, a protože se zdá, že to tak jako primárně s tím nemá nic společného. Já jenom cítím, že ta víra je jako víra v dobrotu jako světa. Víra v dobrotu lidí. Ještě se počkám, co mi přijde. Víra, že nic nezmizí, jenom proto, že budu pomalý a lenivý. Víra v můj vnitřní čas. A tady to nechám. Vrocno po ty dáje sám žál. Vrocno poti dae seam shah Endralon shirimi Yuanna khahvair dae seam nahor rakarhi Pakaji nahor atrh Pakaji ashmenkila trkhahvair Latvira namik eihara mevi Endralon Pakaji ashahazatrh Endraloni mahantirshta pakoshunkae mahviroksikayan rahmin mohvir songi ahvair maikunlat maikutsmuklilat maikulaminlat ahunioslat kashkamurenilat akarjelat ahvair palankereoshista shterolate ahvaireishi Endralon rokvil Ahvairi shitae seam. Shteri kachmi. Shteri hanze hanze. Shteri henlohen. Kentos sule rexoromun. Jaksa bailontos havaranti. Karaman slovenoren horiontos. Hashamanarv ahvai. Aeshkir. Pak endraloni regai hente. Vroucno potir. Dae seam shah.